Máme tady dalšího účinkujícího, který se jmenuje Jiří Mikovec. Jirko, kolik je tobě roku? 16. 16 let. A protože chodíš sem k nám do školy, tak patříš i do naší soutěže. Už kolikrát vzešlo spoustu nápadů, proč to neděláme i pro dospělí a pro střední školy, pro vysoké školy. No, protože oni se už pak stydějí. Já myslím, že ty se nestydíš, ne? Vůbec ne. V pohodě. Hele, chceš někoho pozdravit tady v hledišti? No, babičku, mamku. Tak konečně někdo to taky pozdraví. Výborně, přišli ti fandit. Určitě písnička se všem bude líbit. Co jsi pro nás, pro všechny tady, pro porotu a hlavně pro ty svý příbuzný připravil? Valčiček od medvědu. Od medvědu. Já jen prozradím, že ten text, který tam je, že jo, aby se vůbec na tebe, Jirko, hodil, jsme museli trošku upravit, což je dobře, že jo, takže pojďme si to poslechnout, to jenom aby porota věděla, že ta úprava byla úmyslná, jo. Takže Valčiček od medvědu zpívá Jirka. Tuhle písničku chtěl bych ti, lásko, dát, a ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná, holku jako ty hledám spoustu let, taková trochu trhlá míja. Dej mi ruku, pojď, půjdem šlapat náš svět, i když obrovskou práci to dá. Tuhle písničku chtěl bych ti, lásko, dát, a ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná. Fakt mi nevadí, že nos jak pambulku máš, ani já nejsem žádnej ideál. Hlavně co uvnitř nosíš a co ukrýváš, to je pouto, co vede nás dál. Tuhle písničku chtěl bych ti, lásko, dát, a ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná to, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná. Tak to byl Jiří Valčiček. Úsměv tamhle na tvářích rodičů.